Studiu genetické variability jelenovitých se věnují spolu s kolegyní Miroslavou Barančíkovou již několik let. Nejde jenom o toho našeho původního jelena, jelena evropského, ale taky o druh, který k nám byl introdukován již před více než 100 lety, o jelena siku. V České republice kromě dvou volně žijících populací jelena siky existuje také množství oborových a zájmových chovů tohoto druhu. Jedním z cílů studie bylo zjistit, zda jedinci chovaní jako sika dybovského skutečně patří k tomuto poddruhu. V rámci studie byla porovnána genetická variabilita české populace s původní populací tohoto poddruhu, jehož přirozený areál výskytu leží na Dálném východě v oblasti Primorského kraje. Výsledky odhalily, že v českých chovech jsou jako sika dybovského chování jedinci, jejichž mitochondriální DNA skutečně patří k tomuto poddruhu, ale také jedinci, jejichž mitochondriální DNA byla přiřazena k poddruhům siky ze severního i jižního Japonska a také z jihovýchodní Číny. Mikrosatelitová analýza dále potvrdila, že česká a ruská populace se v průběhu 20. století značně diverzifikovaly. Velký počet privátních alel, to jest alel zaznamenaných jen v rámci české, respektive ruské populace, je pravděpodobně důsledkem několika společně působících jevů. Jedním z důvodů je výrazný pokles početnosti ruské populace v průběhu první poloviny 20. století. Dále jde o důsledek takzvaného efektu zakladatele, česká populace byla založena jen z několika málo jedinců, a také důsledek příbuzenského křížení. Významnou roli u české populace pravděpodobně hraje i hybridizace s jinými poddruhy siky, případně s jelenem evropským, se kterými je sika dybovského často společně chován v oborách a jiných soukromých chovech. Jelen sika představuje atraktivní lovnou zvěř a proto se nedivím tomu, že myslivci ho chtějí ve svých honitbách. Domnívám se ale, že tento druh do naší volné přírody nepatří, protože představuje výraznou hrozbu pro náš původní druh, pro jelena evropského, kvůli tomu, že se mohou vzájemně křížit. A právě zjištění míry hybridizace mezi jelenem evropským a jelenem sikou je naším dalším cílem.